Šauky mňouky nazary lidi, vítám vás opět u Resident Evil Code Veronica a minule už se nám tady objevil, tentokrát už známý, ne jako předtím, Alfred a Schwartz, který si myslel, že prostě Claire od Umbrella a že mu to tam celý chtí zničit, že náhodou zrovna když jste v té jeho základně objevila, že byla prostě ta jeho základna napadena a my za to samozřejmě nemůžeme, my se právě odsud snažíme nějak dostat. Steve zase záhadně zmizel potom, co už jsme si mysleli, že nám dá ty pistole o nějaký ty tajní chodbité a o nějakých těch dveří, zase nic. A tak jsme se teda vydali ponorkou právě na to místo, kde jsme právě vyšli. A nejhorší na tom je, no co asi, že jak jsem dohrávala do toho místa, kde jsme vlastně správně skončili, tak jsem si to poklonila takovým způsobem, že hele, mám jenom 1% nabití, tak to je zrovna dvakrát dobrý. Ne, baterky ve foťáku, prosím vás, jsem vidíte čeho, takže co to? Tady mi nějak skáčou textury. No to je teda údiv u 20 let starý hry, že tam skáčou textury. Fakt velký překvápko. Říkám, naštěstí už jsem koukla, kam mám jít. Tak doufám, že mi postačí ten nůž, protože jsem viděla, že to nebude hezký a že to bude nejspíš náš první boss fight. Takže to já říkám rovnou, že chcípnu. To říkám rovnou. A zase, jak už říkám kolikrát, ježišmarja, šmankute. Myslím, že tam budu mít kousek černého vždycky na každé straně, když to nejširokou uhlí. Jak říkám, proč to vidět tak černě? Ne ze začátku, ještě jsem tam ani nedošla. Radši bych teda jako nechala uplynout půl hodinu bez toho, aniž bych tam došla, to bych se musela fakt hodně zdržovat a courat. A to se nejako nechce. Že to chci nějak dokonce, celou tuto ruku nějak dokončit, všechno co mám rozdělaný a sednout s tím úplně, protože říkám, už je nějak popouští nálada a čas a tyhle ty věci. A taky se už dávno vyřešil ten problém. Natáčela jsem přece se mnou, když se nikdo nebavil, a to už je teďko minulostí. To se se mnou baví každý druhý, ne, ale každý první, tím myslím každý úplně. Takže to takovýhle problém už neexistuje. Tak jo, ten nůž. Hlavně, že mám nějakých 60 elektrických šípů, nebo co, že to je, ale ty jsou mi jako na prd, když nemám luk. Tak uvidíme, Claire. Možná se měla hned na začátku podotknout, že to se mnou budeš mít těžký. To, že jsem dala bravůrně druhý a třetí díl a první taky šel dost dobře, neznamená, že se to teď nemůže změnit, i přesto, že to zatím považuji za nejjednodušší Resident Evil vůbec. Patrně jdu. Nikam se radši neženu. A tady už. Čekám. Tady jsem ve vohni. Já jsem si říkal, co je. Když po mně nechňapá, pak koukám, že stojím ve ohni. Jdu. To už se o ně nemusím starat. Ani mi se nebrání ve dveři. A nějaký železo. Co pas se tady bude dít? Tady jsem ještě nebyla, nepuštím jenom vymkám. Co se děje? Zemětřesení! Toto je nějaký velký podzemní čert! Mám počít, jak se si mám poradit? Tam byl exit. Dveře. Je to zamčený z druhé strany. Musím, vyvést sem
probrat nějak strategii, vy tam naše exit, tam bych měla si běžet, ne? Já si myslím, že proti tomu právě si nezmůžu jen tak s takovýma zbraněma. To by dopadalo tak, že bych si to všechno vystřílela. A pak by mi zůstal jenom ten pitomej nůž, takže utíkat strategie je útěk. A nemůžu si běhat, on mě to sežere zaživa, jak pa jinak. Jo, já se tady, když si tady otočím, tak... Chňapte to po mně. No to můžu na půjce. Tak to bylo teda hodně rychlý. Já znam, že chci retry. To tam nebude checkpoint. Tam nebude, to si nemysli. A jsme zase opět tady, kde jsem doložil. A teď se aspoň nemusím vracet tam, kde jsme skončili, můžu jít rovnou. Tak dobře, teď už aspoň víme, co nás čeká. Čekám, já jsem to fakt nečekala, já jsem se fakt jenom zase koukla na kousíček Voltroutu. No. Jenom prostě kam mám jít do jakých dveří a pak jsem netušila, co tam za nima bude. Ne, tohle nebude nejjednodušší Resident Evil, měl jsem se asi kopnout víc. A nemáme tam něco sebrané, nějakým sudu, že by tam něco bylo? Tomu říkám, situace se rapidně změnila. Ještě do minulý části to šlo tak pěkně po másle. Říkala jsem si, že je to divný. Já jsem si říkala, že je to divný, že to nemůže být prostě furt takhle snadný. No a došlo na chvíli, už to snad není. Teď zase můžeme zneškodit toho blba, video uvidíme tím pádem znova. A ne, ještě po třetí, či po pátý, nebo po desátý. Ale zkusím to třikrát, takže ještě dvakrát, tak už to nepůjde. Tak to budu muset dopříště zjistit, protože dělat furt to sami dokola v jednom videu, to jako přijde naprostá pitomost to dělat furt dokola prostě. I když já vím, že v Crashu to takhle někde kolikrát dopadlo. A to nemůžeme zase takhle brát, to je to když úplně jiný typ hry. Tak, pokus číslo 2. Aspoň ještě stačím dát, ne, že bych to nestihla, to jenom fakt jako maximálně 5 minut, to mi víc nezabere. Stačím dát na výsáž nějaký informovaně něčeho. Nestuji tu jen tak nečině. No prkýka, já si neumím naprosto vůbec běhat. Tady neválí se ti něco? No. Zase jenom tu ty pitomní šípy. Já potřebuju tu věc, kterou bych střílela. A nejenom náboje. Říkám, že jsou vám platný. I když ona je to asi takhle. Šípy jsou tam plný bez luku, ale luk je plný bez šípů, nikdy nemůžeme mít jenom jednu věc, musíte mít obojí samozřejmě. Pomoc! No tady, já jsem si právě říkal přece to... Musí někam bec, ne, pro Krista pána. Ticho, klid. No, to jsem zvědavá, co se bude dít dál.
Říkám, teďko fakt vůbec netuším, vůbec nic, co tady na mě za jakýma dveřma může čínat. No, červený kytky. Modrá kytka, červený trny, jedu na to. To je kam pět, no tak zkusíme to vzít takhle pevně od kraje. Tady snad prostě nic horšího, než ten podzemní červej nemůže, ne? Ale zase, to nemůžu samozřejmě vůbec nic říct, nejist to vůbec prostě. No to tady leje. Nic jiného nejde. Něco bám. Já vidím, trpití se to, trpití. No, to je ono. Co jsme potřebovali. Sláva. A jako šoupám se, já už myslím, že to bylo zkoušené třikrát a furt se budu to muset zabalit. Tak super, jdeme dál. A nejde to ta karta, jen tak náhodou. No tak ne, no. Ježišmarja, co zás? Co to sakra? Něco sežral. No, zkusím vlastně někam jinam, já bych jako potřeboval nějaký léčivo a save room hlavně. Ten by zde se někde měl být. Cože? Kontaminace biohazardu den. Ty vole, to je sakra. Zavírám. Ježišmarja. Je to bezsenza, aspoň to nemusíme dělat my. Já říkám, co se děje. To bylo těsně. Já už myslím, že budeme muset běhat my. Tak, teď jdeme dál. A hned zkusím tu ty dveře. Prosím, save room, prosím. Ha. To nevypadá dokud nám save room, ani pomylem. Ale proč vždycky se tohle stane? A já říkám, tady to jde? Tady to není tak nemožný, jak prostě v prvním díle prostě, než jsem se otočil, chcípla jsem, jakmile jsem použil už prostě. Co ječíš? A co by, nečekala jsem to. Jaj, kytka! Juhu, kytka! Nikdy jsem nebyla z kytky tak odvázná. Cože, já nemůžu říct, jasně, že to chci použít, aspoň že takhle.
Ticho, nic neslyším. Tady je pr. Tak další dveře hod. Sice lezu, pošoupám se tak jakože nějak jakože spíš, ne? Prosím, save room. Já úplně potom volám. Jako mistr vám minulý týden po pátku. Dobrý, dobrý, jsem připravená. Jo, v takové chvíli je nejhorší, když on začne prokuzovat prs. No, to je zrovna nemám žízen, ty možná ne, ale já jo. Pojď rezidence zna, ukaž nám, co umíš. Spíš co umím já. Ježišmarja, tady jich je. Tak pojď. To háje. Ne, tam je další. Tak počkat. Jo, protože tomu, že jsem na danger, tak radši udělám tohle. Zkusím, co pan to bude dělat. Tohle nefunguje dvakrát dobře. Ne, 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 ne. Všechno znova. Ale ne dneska. Já jsem zmačil nendel. Sakra. I ty, to jsem chtěl vést. To. Nevadí, končí toho takhle. Zase opět jsme zpátky. Nedá se hodně dělat. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.